Vítám vás na rozhledně Osvětimi. Rozhledna Osvětimi je telekomunikační stožár, který byl postavený v roce 2002, ale oficiálně byl zpřístupněn až v roce 2004, 25. června. Nachází se na kopci Osvětimi, nadmořské výšce 416 metrů nad mořem. Na Osvětimi najdete krásné výhledy na Stolové hory a Držbařsko, Kunitickou horu, Orlické hory a tak dále. Rozhledna má 165 schodů, celková výška rozhledny je 54 metrů, ale vy se dostanete jenom do hlídkové plošiny ve výšce 33 metrů.